Takže čus lidi, tady tam u dalšího videa a dneska tady máme další FIFA challenge. Docela mi minulá challenge zabavila, protože Kybrak, tyjo, ten to zabombil. A dneska si tak trošku zahrajeme s týmem na ruby. Linky nosil vždycky na ruby, myslel si, že je to znám. Kapanku kohoutí hnát si zapích do huby, myslel si, že je to znám. Kapanku. Takže tady budeme mít útočníky, úplně vzadu budeme mít útočníky, tady budeme mít střední obránce, tady jsou brankáři a tady jsou pak krajní hráči, kteří jsou otočeni. No, dal jsem trenéra Vyaše Boaše, protože je to největší borec, všude kam přišel, tak tam, no, fajn, je to šuplák. No, vrneme se do hry, snad bože, nedostanem tak nařiť, jak si myslím, že dostanem. Tak, našla jsem to soupeře, španělská liga by to měla být údajně. Mandžukič na hrotu, bravo bráně, Miranda, Baran, jo? Teď se musíme hodně, ale hodně snažit. Modlím se, bože. Sakra, oh, fuck. Tak to bylo docela těsný. Ještě jsem se chtěl zeptat, jak se vám hraje po peči. Popravdě, já si po peči nemůžu ani malinko přihrát, ale ty jo, sami to vidíte. Je, proč to pauzuješ? Kivrak! Ne, tak David Luiz, ten to nestihne. Škoda. Jako proti tomuhle nehraju. Kivrak. Běž, hošku, škoda. Jo, poslední dobou hodně říkám slovošku. Jako, hej, what the fuck. Ten Mičuda tam jenom tak proplul. A jako by si toho můj obránce nevšimá, bože. Ne. Kdo to... My máme Yilmaze v bráně, že jo? Inform Yilmaz. Fajnový hráč. Ah! Uch, bože. Jak říkám, my si ani nepřihrajem. Si to tady skilluje a já se rochním ve středu hřiště a nemůžu si přihrát. Teď, Luis. Ah. Nádherný balón. Kivrak zpracovává. Běž! This is Sparta! A jako takhle pohodit Kivraka, to za to dostaneš ban od EA. Jo, Kivrak to je bojovník. Lidi, kupte si ho. Proč mít nějaký ty Neymary a Suareze a takové ty shity, když můžete mít Kivraka. A je. Dostáváme pěkně na zadeček, ale zatím se držíme. Náš tým dělá rozdíl mu. Hujá, pyžamo party, Kivrak. Piqué to vyslal, ale na Varana. Bravo, bohužel nemá. Aj, to ne. Buggy, jej. Daleko, hodně pryč, hodně daleko. Ježíš, vy mu to prostě dáte znova na tu nohu. Tak, do poločasu to zatím přežíváme na stavu 0-0. Jo, tak jako staty. No, je to vážnější, než jsem myslel. Liši. Je, to je skiller. Piqué. To není offside, nadržuj mi rozočí. Ne, tak daleko od nohy ne. Proč? Prostě když mám šanci, tyjo, tak... to vždycky nějak podělám. Ne! Aj. To je špatný tohle. Gabi. Parfante. Ze všech lidí, co nám mohli dát gol, nám dal gola Gabi. Bože.
No, sakra, máme průšvih. On vystřelí, je tam další, to ne. Já nic nevidím. Ježíš, to je blbá cedule. Ach, ty kráso, to je tak debilní tahle cedule. Tak dík FIFO, no, že mě podporuješ, vidím to. Já ten nový patch, ten hru úplně, tyjo, znásilnil, já vůbec nevím, nejde mi to po peči. No, hrozí mi sestup dokonce už do třetí divize. Běžíme, bravo, bravo, to je Parchant. Bravo, na co si hraješ? No tak, to jsme projeli na první čáře. Fajn. S těma brankářem ale předu se to vůbec nedalo. Ach bože, to je radosti. Nicméně já se s váma loučím. Chci vám nesmírně poděkovat za 1200 odběratelů. Je to úplně úžasný. A prostě tak. Pár youtuberů plánuje společnou sérii víceméně já, Hawk, Gudu a Freezy. Sorry, Freezy. A budeme na to připravovat všichni video. Takže se máte na co těšit. Přeju hezký Vánoce a pamatujte, za naši prohru může Gudu.